Já bych se chtěl ještě zeptat, jestli myslíte vážně žalobu na časopis Reflex, který řekněme, že určitým způsobem se strefoval do lidových tradic, mimo jiné tedy do strání, ale jestli si myslíte, že je správné dávat žalobu, protože tomu jsem se trošku podivil. No, to je skutečně právnická otázka, dávat žalobu. Já to řeknu úplně na rovinu. Nám se prostě nelíbí to, co Reflex napsal. Prostě napsal lži, byly to totální prostě nesmysly, které se musely dotknout místních lidí, včetně mě. Takže ono to není o tom, jak dávat žalobu. My nejsme prostě nějací uražení, prostě Moraváci, kteří se zlobí na pražský Reflex. Tady se skutečně jedná o to, že ten Reflex napsal záležitosti a publikoval to skutečně veřejně, které nejsou pravdivé a naprosto jasně dehonestují místní folklor a místní tradice a nadšení místních lidí, kteří naopak, na rozdíl od Reflexu, který to tak napsal, na tom nevydělávají, ale spíše investují do toho, aby ty tradice byly živé, aby zůstaly. Čili já za svoji osobu říkám, velmi jsem se zdráhal toho, jestli máme vůbec nějaké právní kroky podnikat, ale poté, co jsem viděl, co se prostě děje, jak se to dotklo místních lidí, kteří byli dotčeni, no tak samozřejmě zvažujeme právní kroky, velmi pečlivě analyzujeme, co by se s touto záležitostí dalo dělat, abychom Reflex donutili k tomu, aby se prostě omluvil. Nám nejde o nějakou finanční satisfakci. Nám jde prostě o to, aby prostě se ukázalo, že to, co napsal, je lež. Dobře, ale pane starosto, nemyslíte si, že jakoby má smysl ctít jiný názor zase, byť třeba nemusí být správný, jo, a že třeba občas si potřebujeme i my, jakože někdo nás třeba zkritizuje nebo udělá si z nás srandu nebo ironii, že to je do určité míry i jako prospěšné? To máte naprostou pravdu, já s tímto souhlasím, ale jedná se o to, že podle mého názoru v tomto případě nešlo o kritiku nebo názor, ale o naprosto evidentní lež, která byla směrem k lidem, kteří se snaží za přispění vlastních finančních prostředků chovat místní tradice naprosto neadekvátní. Takže tady se nejedná o nějakou reakci furiantů, kteří se snaží prostě ukázat, že to tak není, jak to bylo. Prostě to byla lež. Dobře, to byla lež, která nás dehonestuje a která naprosto evidentně prostě vrhá naše tradice do takového světla, které neexistuje, které prostě... Dobře, ale ještě se zeptám, ale nemyslíte si, že třeba prostě ty tradice mají nějakou sílu a nezlomí je jakoby nějaká kritika nebo nějaká, řekněme, nějaký humor, byť toho typu, který samozřejmě tady lidi naštval? Nám nevadí humor, nám nevadí kritika, ale ten pán, který takhle psal o našich tradicích, tady prostě v tu dobu nebyl. On podle mého názoru se nesnažil o humor, on se nesnažil o nějaký svůj názor o tom, jak to probíhá, on prostě lhal. A vlastně vystavil ty naše tradice do takového světla, které prostě není pravda. A já s tím prostě nemohu souhlasit. Osobně jsem byl zastáncem spíše mírnějšího přístupu, ale když se nad tím člověk zamyslí, tak prostě je to lež. Dobře. A je to dehonestace. Dobře, a teďka řekněte, co budete teda konkrétně dělat. Tam samozřejmě žádná omluva jako nepřijde. Čekáte vy ještě na něco? Nečekáme absolutně na nic, ale my se snažíme bránit právně. Jo, už jste udělali něco jako? Ano. A co jste udělali? Samozřejmě sepisujeme žalobu, to znamená, první fáze byla taková, že jsme se snažili o tiskovou omluvu nepravd, které byly utištěny na webovém portálu tohoto týdeníku, nebo deníku. Ano, týdeníku, to se, ano. To se nestalo. Ano. Takže teď dáváme dohromady prostě žalobu na ochranu osobnosti, nebo spíše na nadsti utrhání, protože prostě tady ty věci nejsou pravdivé.
Někdo tomu říká lež, někdo tomu říká nepravda, ale myslím si, že v této fázi je to úplně jedno. Prostě byli jsme prostě osočeni a naprosto neprávem a tím pádem se prostě musíme bránit.